David Střichavka je i poté, co ukončil ze zdravotních důvodů kariéru, velmi aktivní. V Bohemians trénuje 18. Od nového roku se v pořadu Ligové střihy na eSport.cz věnuje dění v nejvyšší soutěži. V hodinu a půl dlouhém online chatu se čtenáři Sportu odpovídal i na to, jestli Plzeň může po nevýrazném vstupu do jara ještě ztratit titul, kdo je podle něj největší kandidát na sestup a vybral i své oblíbené ligové hráče. Na odpovědi se podívejte níže. Stračatela 16. března 2018 souhlasíte s názorem, že kdyby byl na místě Pavla Vrby kterýkoliv jiný trenér, byl by už odvolán kvůli třem ztrátám po sobě, nesouhlasím, protože Plzeň má nadále 7bodový náskok. Katar 16. března 2018 ahoj Davide, kdo by podle vás měl být reprezentační golmanská jednička, všichni tři hrají dobře za své kluby, mají stejnou výchozí pozici. Tak ať se o to poperou, Katar, 16. března 2018, ahoj Davide, řekneš nám, kdo podle tebe je v trojici nejlepších záložníků v naší lize, líbí se Miguel Okanga, Miroslav Stoch a Martin Hašek. Psychotic, 16. března 2018, kdo z hráčů si myslíte, že odejde na konci sezóny ze Slávie, myslím, že Simon Deli, Tomáš Souček, Jaromír Zmrhal a také Tomáš Necit, který je ve Slávii na hostování. Ondřej, 16. března 2018, dobrý den, na to, že jste byl protěžovaným útočníkem, který za svou kariéru dal jen něco málo kolem 40 gólů, 20 za Baník, myslíte, že vaše oslovení expert je na správném místě, osobně se za odborníka, experta nepovažuji, na situaci se snažím koukat z pohledu člověka, který fotbal hrál na nejvyšší úrovni a má něco za sebou. V příští kariéře se budu snažit, abych dal gólů víc, Katar, 16. března 2018, ahoj Davide, co si myslíte o osobě pana Berbra, a nebylo by podle vás lepší, kdyby z našeho fotbalu na dobro odešel, děkuji, mnoho štěstí. Vždycky jsem se staral spíše o sportovní stránku a politickým otázkám jsem se vyhýbal, pevně věřím, že se situace v našem fotbale uklidní, vyčistí a vyřeší. Dominik, 16. března 2018, dobrý den, moje otázka je prostá. Nemyslíte si, že tým jako je Sparta by měl do boju vytáhnout z Dévrma útočníky a ne pouze s jedním klasickým hrotem, nebyli by takto v ofenzíve více nebezpeční, za mý Venca Kadlec a David Lafata by bylo urajt uděrn duo. Děkuji za odpověď, nejlepší by bylo, kdyby Sparta hrála se třemi útočníky v rozestavení od 4 až 3 minus 3. Vystrčilka, 16. března 2018, kdybys měl dnes vybrat jednu nejlepší nebo nejzajímavější otázku, která by to byla, všechny jsou zajímavé, těžko vybrat jednu. Jaromír, 16. března 2018, ahoj Davide, myslíš si, že Baník se stoupí, popřípadě, jak je možné, že je s takovým kádrem poslední, děkuji a přeji hodně zdaru. Vedení Baníku svou situaci řešilo na poslední chvíli a není jednoduché hned očekávat výsledky. Důležité bude, jak zvládne souboj s Duklou, Jeptejn, 16. března 2018 má Benjamin Tet největší potenciál z HET ligy, je v něm ohromný potenciál, je vysoký, rychlý, silný, technický. Je to mladý hráč, který potřebuje pracovat na dalších důležitých vlastnostech. Niky, 16. března 2018, čau, jak se ti líbí Lukáš Juliš, který je stejně jako ty vyšší postavy a jeho předností nejsou souboje tak jako to bylo u tebe, Lukáš Juliš bude pro Spartu ještě hodně zajímavý hráč. Líbí se mi, že přes svoje fyzické parametry je výbušný a rychlý, Meissner, 16. března 2018, ahoj, tvůj názor na Jaroslava Hřebíka, je to odborník s velkými zkušenostmi. Pavel, 16. března 2018, jaký máš názor na fanoušky Baníku, nemůžou hráči víc udělat pro kulturnější prostředí, třeba že budou víc odsuzovat nepokoje a podobně, fanoušci Baníku patří dlouhodobě k nejlepším v naší lize. Na stadiony ale určitě nepatří nepokoje a násilí vzhledem k tomu, že zápasy navštěvují i rodiny. Katar, 16. března 2018 Davide, je podle vás Pavel Habal v této chvíli správným trenérem pro Spartu? Děkuji, ať se daří, ano, je, Vašek, 16. března 2018 nebyl odchod trenéra Šilhavého ve Slávii příliš rychlý, už jsem v podobném smyslu vyjadřoval v jedné z předchozích otázek. Slávia se rozhodla jít jinou cestou s trenérem s jasnou koncepcí a vizí.
Michal, 16. března 2018, co říkáte na přesuny na trenérských pozicích v české lize a hlavně myslíte si, že Petr Žela je dobrá volba pro Zlín, ba naopak Páník pro zachraňující se Baník? Chtěl bych, aby český fotbal šel více cestou dlouhodobé koncepce, vedení týmu mělo jasnou vizi a dalo prostor trenérovi. Nejen trenér nás z toho vytrhne, ale pak prohraje 3 zápasy a zas odejde. Honza, 16. března 2018, nemyslíte si, že je liga neregulární?